No já bych si to přál. Já to radši vezmu tadyhle, vole, v obědu, pomalu. Tadyhle se utopí v té louze. Ale hovno. Jo, tati, já bych to nechtěl, já bych nevyšel. Bambák! On to věděl, já tomu nevím. Ale ty piče. To znamená, myslel, že to vycouvá. Hele, Ale ty vole. a vyspí. To je konečná, Pěťo. Zaptání, jo. Dělej, já to natočím, vole, jako tahák, ne? Ať máme něco, aby nemohl se stát na nás. Normálně to lano přivázaný vepředu už rovnou, vole. Pak mi pošli si videa. Hej! Takhle má vypadat auto umytý. Počkej, on dál, ano. Netráp to zbytečně. Začumím jak blázen. Ale ty vole, jako klobouk dolů, co to dělá to auto, ty vole. Ty z Čambachu. Hele, za ten rám nahoře. Pepo, co když to poběreme tady takhle? Tady nahoře takhle. Až si vytáhnem, tady takhle. Hele, to oko máš zapíchlý zemi někde, vole. To bude lítat vodíška. Zavři si v okno. Nevytáhneš. Nebo hodně. A za ten rám ten to. Jo, hele, tyko. Hele, ty píčo. Ale bacha, vole, on to nakouří do tvýho auta ještě, vole. Ty vole, vidíš to? Pěťo, bacha na moje nohy. Ty vole. Dobrý. Ale to nemá chybu normálně. Stambách, máš u mě pivo. Máš to natočený, pičo? Jasně. Viděl jsi to, pičo? Ty vole. Fakt klobouk. To louži normálně. Ty král. To tomu nevěděl, tomu nevěděl. Máš to celý? Jasně. Ty vole. Potřebuji lano, vole. Potřebuji lano, vole.